Tak jsem je Jose dneska děti vzal. Je to říká piva v Černé Hoře. Přehradu stavili Brňáci. Je to těsně pod elektrárnou. No, tady to nejspíš obnesem. To je světkový místo. Pro mě necízní absolutně. Jedno jsme už obnášeli. A je to minimálně jak 3-4 voda po celou dobu. Zbývají nám do cíle ještě asi 2,5 kilometru. Tak jdu makat. Pozdrav domů. Ale tady byste se i vykrypili, tak tam je laguna, tam je to prostě veliký. No. Tak přenášíme, tady sedím na mezi, kluci šli ještě dál na průzkum, protože po kilometrovém přesunu lesem, Proštím, po šutrech, furt to ještě není sízní, no, takže musíme ještě kousek tady dál ještě jít, no, už mám docela dost, ale lepší než to je, to vypadá, že to bylo zavalený vším možným. Ahoj. Teď jsme došli druhou část Pětkový peřeje. Sedím tady na břehu, čekám na Joseho, na zbytek party. Došli jsme na kilometr lesem. No a tady v podstatě jdeme už. Když to budeme šedit vlevo, že dáme to docela hustý. No a jinak už by to mohlo jít. Máme za sebou pivu, teď jsme vlezli na břeh. To se takhle na soutoku s řekou, co to za řeku, bez piva a starou. Stará je pěkně hnědá, rozhodněná. Tady Jose mě několikrát podržel, zachránil. Jana, ta nám to všechno tady dělá, to bylo. Děkujem, Jani, děkujem. Víš to, kdybychom to zvládli, taky, čau. tak jako by to bylo jiný, ale tím, že jsme Taky, dobře jste to zvládli, chlapi, dobrý. Ty taky? No, dobré. Priča opasna